Ahoj, tady je Radníš a já vás srdečně vítám u Sojky. Já jsem si tady připravil také špalíčky, že jsem cítil, že nějaké špalíčky tady budu chtít použít. Tak si tady nějaké vylosuju. Dobře. Tak, máme tady tři špalíčky. Čtyři. Tak. Máme tady sojčí pírka. Tak. Tak se na to mrkneme. Co nám chce sojka povědět? Je tady, jak můžete vidět tady, jednoduché křížení. Jednoduché křížení, které ale poměrně dost věcí zásadně blokuje. A přitom by stačilo udělat něco takového, aby se věci začaly dít. A mně chodí vložně použít obě ruce, nebo obě možnosti, nespoléhat se na tu jednostranné řešení, nerozhodovat se jako jednostranně. Ale tak, jako někdy máme tendenci ukazovat jednou rukou, můžeme ukazovat oběma. Tak, jako máme někdy chuť si omít obličej jednou rukou, můžeme si omít obličej oběma. Tak teď tady bude tím hlavním řešením to rozklížení, tak se na to mrkneme. Jako použít ty obě hemisféry, vyloženě mi chodí říct. A když to udělám, co se změní? Zdánlivě to vypadá, že, a teď mi tady tahají pozornost tady ty dvě pírka, se ty cesty jako rozejdou, nebo že se začne až příliš vzdalovat jedna cesta od té druhé. Ale mně to tady docela nepřijde jako problém. Mně přijde, že tím, že se začnou nějaké věci od sebe oddalovat, tak vlastně začne tady vznikat prostor. Prostor pro nějaké řešení. Že tohleto, byť se to zdálo jako řešením, bylo nějakým počátečním řešením a teď se tady vlastně vytváří prostor pro nějaké věci. Ten špalíček je nějaký výchozí bod, ten, který byl zamčený. Takže co bylo zamčeného? Nuda. A zdá se, že to, že ty věci byly takhle zamčené, způsobovalo nudu. Nemyslím nudu na vaší straně, ale nudu, která způsobovala, že vlastně nikdo nic nedělal, nikdo se ničeho neúčastnil. Proč? Mně se nechce. Že vlastně to rozklížení těch cest odemklo tu nudu, přičemž já stále ji musím mít na zřeteli. Stále může ta nuda ovlivňovat ty další špalíčky. A stále musím počítat, že nuda může být tím jedním řešením, tou jednou stranou mince, která je potřebná. Takže když někdo vám řekne, že je znuděný, když někdo bude mít nechuť něco dělat, nechte ho v tom. Je to nějaké rameno, které je potřeba. Třeba k tomu, abyste vy měli víc nadšení nebo měli víc energie. To, co se nám tady otevřelo, vlastně zahrnuje všechny ty tři špalíčky. Stále mi chodí, že ta nuda, jako kdyby byla právě tímto dlouhým ramenem, který překrývá tyto dva špalíčky a tenhle ten jeden je na vás. Toto je na druhých, toto je na vás. A vy musíte akceptovat, že druzí mohou žádlit na vaše úspěchy, na vaši radost a druzí nemusí chtít vlastně dělat žádné změny a že je to vlastně bude udržovat v takové té žádlivosti. No, jsem znuděný na to, abych udělal nějakou změnu, ale budu žálit na to, že někdo něco dělá
a nebo má chuť, nebo má radost a můžu to vlastně i nějakým způsobem kritizovat. Nicméně máme to tady pod tím krásně vybarveným sojčím pírkem. Mně chodí, to je vlastně vaše štěstí, protože vy tím získáváte energii, část nějaké pozornosti. Tím, že na vás je přenesena pozornost, tím vy energii dostáváte. Pro co ji dostáváte? Hádky. Vy ji dostáváte pro hádky, co znamená, že vy si to nenecháte pro sebe. Vy to budete chtít rozvířit. Budete se chtít jednak dohadovat s nima, proč jsou tak znuděný, proč nechtějí změny, proč jsou jenom žádliví, proč nic neudělají pro své štěstí. Vy vlastně, jako kdybyste nepochopili, že tu energii můžete využít zcela jiným způsobem. Ne na ty hádky. A vrátím se k tomu rozklížení. Tohleto rameno je dost silné, to znamená, druzí mohou být skutečně hodně znudění, hodně v opozici, ale dává mi to vlastně klid. Já můžu si dělat, co chci, oni můžou být v klidu unudění k smrti, můžou zůstat doma a já můžu někam vyrazit nebo můžu něco udělat. A vezmu si tu energii sebou. Namísto toho, abych se s nimi hádal, namísto, abych jim něco dokazoval, tak já tu energii použiju. Použiju k tomu, co potřebuju. No. Tady můžeme vidět dvě pírka, která jsou k sobě přisedlá a tady dvě, která jsou od sebe vlastně rozhozená. Chodí mi, že tou měrou, nakolik se vlastně dohadujete s nimi, máte stále chuť být s nimi v kontaktu. Že tam je nějaká afinita. Že vlastně něco vám tam přijde, že to prostě tak jako máte taky. Tady už ta afinita není. A tady si jdete jako po svým. Přičemž zrovna tohleto sojčí pírko, když se na něj podíváte zblízka, tak je takové pochroumané. A mě to trošičku připomíná, jako kdyby to pírko samo sobě zakrývalo tvář, jako kdyby se za něco stydělo. Možná se nemusíte stydět za to, že máte nějaká svá přání, nějaké své touhy. A také se nemusíte nechat zostuzovat za to, že taková přání a touhy máte. No, a teď mi chodí, že bych tu měl vytáhnout nějakou kartu. Nevím, proč chodí mi zrcadlové karty. Smutek. Tak si to přečteme. Smutek nás spojuje s hlubokou bolestí, která je součástí lidského já. Tím, že mu umožníme průchod, vyjádříme bohatost svého srdce. U všech živých bytostí dochází k přirozenému nekontrolovatelnému přílivu a odlivu, k pohybu od jednoho k druhému. Bez protikladů není pohyb. Bez pohybu nastává stagnace. A to je to, co je vlastně tady v těch pírkách hodně cítit. Takže zkuste si uvědomit tu vnitřní propojenost s těmi druhými. Tak, jak to říká i ta karta smutku. A možná dovolte tomu smutku, aby tam jako vstoupil. Jo, je to smutný, že se mnou nechtějí trávit čas. Jo, je to smutný, že se mnou nechtějí sdílet moji radost. Možná to tam nechte jenom působit a uvidíte, že když tomu dáte prostor, tak tam potom může vzniknout tichá moudrost,
tichý klid a něco jako vlastně skutečné naladění na posvátnost svého srdce, na svoji vnitřní pravdu. A co víc si můžeme přát, než uctít svoji vnitřní pravdu. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.